Když nepřijdu, neukážeš se. Potřebuju nový střevíce. Mám plno práce, zastav se někdy jindy. Budou pro ní. Jo. Tak to jí budu muset vzít Míru. Tak se posaď, Augustína. Proč jsi nepřišel? Ne. Tvoje dcera má pěkný hladký nohy. I když chodí pořád bosa. Tak povídej, Augustíno. Jaký by ty bodky měly být? Pevný. A pohodlný. Červený. Já je chci červený. Boty ode mě ti vydrží celý život. Moje zákazníky až mrzí, že se nedají roztrhat. Pamatuješ se na Leona? Ty boty, co jsem mu ušil na svatbu, byly ještě dost dobrý, aby mu je dali do rakve. To ale moc neutržíš. Kdy budou hotový? Teď mám práci, ale udělám je brzy. Augustína je mimořádná zákaznice. Až je ušiju, přinesu je domů sám. Počkej na mě venku. A kdy přijdeš za mnou? Kdy? Nechci vepsi žádný řeči. Viděli tě, jak jsi sem přišla s dcerou a ona teď postává venku sama. Augustína už dospívá. A mužský se po ní začínají ohlížet. Ale dí. I ty po ní koukáš.